Nice. Taurok, jo. Tak to za Sauroky, no. Tak jako Temple Guardy můžu jít, že? Jít Temple Guardy, nebo... Dynomancer. A trošku posunu tohle. Tak. Asi půjdu Temple Guardy. A asi Temple Guardy, jakože co? Tady vymýšlí, co tady budu vymýšlet, že? A taková klasika. Zvuky jsou nějaké potichu, ne? Čím tak potichu? Zase asi stomil kvůli tomu anime, jak tam řvalo ty zvuky z anime, to bylo hrozný. To bolí uši. Microphone activated. Ale tady mám Luckyho, Lucky má Blood Elfy. Sauron má orky. A Rogue Marilla. Netěším se na tento gaudy. Jo, tempo gardy. Ty půjdu na střed jako první, nevím. Já se asi s tebou přidám možná. Tempo gardy jsou asi na středu nejsilnější. Myslím. Já mám taky rekadeboj bonus na střed. Jo. Taky máš nějakou level 2, jo, nebo něco? Nemám level 2. Máš nějakou bonus jednotku? Nemám bonus jednotku. Máš na střed hrdinu? Ne, to nemůžeš ne. mít. Blesky taky nemáš. To máš na střed. Nemám nic na střed, ale na všechny. Jo. Tak chvilku uvidíš. Blesky. To až teďka si vzal. Já jsem přemýšlel, to si vezmu. Jo. Když si vezmu čtyřku blesky, nebo se mi tam zalíbili i Witch Doctors, nebo co to bylo, že to hází Healing Woundy. Jo, ty jsou dobrý, oni mají anti-air, ne, ten Witch Doctor. Já nevím, vím, že tam dávali Heal Woundu a ještě něco. Je to jako Heal ten... Wounda není tak špatná, oni orkové, že nic na healování nemají, ne? Ne, ale jestli to je takový ten šamán, takový ten orkský šamán, tak ten dávají anti-air nějaký spell měl, teda myslím dřív, ale teďka už... Teďka nevím, jestli ho má stupně. Já nevím, že tam, říkám, měl tam heal a healing wardu a něco. Jo. Healing wardu, jo, no. A jako healing wardy jsou vždycky dobré. No, Sourokové... také jde na mě, to tam bude hezký příjem goldíku. Bude, no, Sourokové mají healing wardy od základu. To je celkem dobrý. Já záleží, přebijou tu tvoji temple guardi nebo moje blasky? Říct, no, ale myslím, že temple guardi by to mohli. Tady mám manu a gold. Další gold mine. Dva gold miny vedle sebe. Akorát mě dává někdo nějaký slow. To budou asi elfové. Jo no, elfové. Pojď mi do Angedu, běž s tím Temple Gaurem někam na tom midu. Tak. Jo, a fakt ty lučišníci dávají i minu, která dává 100 damage, jí pokládají. Jo. Těch orků. To je jako, to je dobrý, no. Taková škodnická akce trošku. Lucky, ale s těma elfama bude taky hodně silný v lejtu. Jsem taková, že jako, teďka ten randomák má v celku štěstí. Na co má štěstí? Že kdyby tam zapl jenom ty na ten mid s těma ten pegáudama, tak má tak mid jeho bude hodně bolet. Právě no. Tak jo. A nebo kdyby, ale jako kdyby se vzal raketky, tak by to bylo super taky no. Bylo ale taky že nebudeš dominovat nějak s těma ten pegáudama na tom midu nějak úžasně. Bylo dobrý, kdyby proti mě na midu byl někdo jiný a někdo si vzal rakety. A ten úplně tam přišel ti Temple Guardi a ta barak jsem měl úplně minimum. Byl úplně rozmrdal jak nic. Temple Guardi nastakovaný, Temple Guardi na midu, to je strašný strong. Jo jo. Tam na všechny barak se na dvojku a půjdu upgrade. Podá mi, že bossky vedou. Těžko říct. Jste měl stack. Měl tam healing wardu a tvoji mámu. Jo.
Jasně tak. Že se staknul. Škoda, že ten spell damage ze skillu ten nedá upgradeovat upgradem. Ty nebudeš dávat větší damage nikdy tímhletým spellem. No. Že ty máš kolik dáváš a tím to skončilo. Právě. Já se to zvětšovat ještě budu. Ale já myslím jako nějakým obecným upgradem, že bys třeba zvýšil všem spell damage. To by bylo docela... No. Některých tým je hodně plošňák, kdyby to bylo docela broken, nemyslíš? Kdyby to měli třeba jen Faruk. Farukové. No, to se zase moc jim nadržíš, ne? Ne. Ale oni tam těch spellů tolik nemají. Pohodě. Do začátku je to hodně dobrý bonus, ale nevím jak dolej to, no, jako tam nebudu tady pušovat. Dolej to už je takový jako... ...půd silný, ale už to není tak úžasný. Není no. Ani tam není moc silný. Ano, když... ...Jumbo Guardy prostě chcívnou hnedka v lejtu. Jako, ani nevydrží tolik. Jako, ten spell damage potom se tolik... ...nebude tak úžasný, protože... ...on furt dává ten damage a ty jednotky budou mít víc životu. Víc životů, že jo? A taky tam letající a podobně. A do hrdinu taky to není tam moc dobrý. Je to furt dobrý, ale už to není tak silný jako na začátku. Že teďka ve 2 nám jdu třeba. To tam vypadá, že teďka se tam asi staknou. Taky může pušovat sakra Blatel. Jo, mám upgrady a to asi tím. Ale i tak. To je Blatel, to je lucky, že jo? Jo. Asi nějaký může pušovat proti mojim Tumble Guardům. A nemá žádný bonus, to má jenom upgrady. A asi to stačí. Když se stakneš s Langerdama, ono to stačí. On to má, nemám s Langerdu, to má 3 čardějky. A 2 lučišnice. Já si musím dát healing wardy. S těma budu hodně dobrý. No, ale ty spavokové mají spíš buffující kouzla. Jo, healing wardy jsou dobré, no. Jakoby heal byl někdy špatný. Healing Guardy mi hodně umožní, ale bohužel se to nestakuje, že oni prostě dají Healing Guardy 3 na sebe a healuje to pořád stejně. Což není moc dobrý, to je třeba potom lepší u jiných healerů, kteří prostě healují, třeba u těch trollů, kteří healují prostě stakuje se to. Takhle logicky se to stakuje, já myslím, že Saurogové převládají na midu. Převládají, už se tam staknul. Tam měl předtím stack, proto jsem nedával, a teď když se tam za já staknu, tak už mě neodstakuješ ty. A myslím, že by to dopadalo úplně stejně, kdyby to bylo i naopak. Jo. Nevím právě. Přes ty blesky se taky špatně dostáváš. A což mám vardy. To už to vardí. Čau Dark Salmone, zdravím. Mikač, tu... Shoebase-ku plánuješ vyfistit. Prvou, Sauronovou či Luckyovou. Vyfistím je obě. Dostanou fisting pořádný. Jo, dám plat tournament, klidně. Nebo tu X3, ne? Je to není vtipný, Lucky mě pušuje proti Temple Guardům s Blood Elfama, kteří nemají žádné spell, jenom upgrady, chápeš to? To je dobrý. To podporuju. Asi to dělá ten stack čarděje, jak těžko dít. Tam házet ty blesky pořádně. Trošku nahitovat. Tak nic. Ne, ne. Žádný hitting. Žádný hitting. Žádný blesky, hoši, když... Exhaust na Zeda? Na Zeda? Co je Exhaust na Zeda? Tak jo, chatu. Slow je counter na temple? Jo, takhle slow. No jasně, protože on nemůže... On neútočí. Nemůže to vám splashovat tolik, že on to má s attack speedem.
Vlastně na ty Temple Guard, škoda, že nemůžeš, víš co, škoda, že nemůžeš upgradeovat attack speed těm jednotkám. To bylo nejlepší pro Temple Guard, kdybys upgradeoval attack speed. I kdy, já bych radši upgradeoval těm Temple Guardům attack speed než damage. Protože kdyby měl třeba velký attack speed, tak by for splashovali. A to bylo lepší. Jako u mě by se to vyplatilo úplně stejně, když ta moje šance na boss funguje úplně na stejném principu. To ano. Toku. Ne, vlastně tady to mají postižený, ty máš tu kamufláž auru. Já jsem to zapomněl, já jsem si chtěl dát armory a mám zase kamufláž. Tady nic jenom mít nemůžeš. Nejseš vidět. No, ale jsem chtěl jenom armor auru. To je nevýhoda u celou ruku, že tam si nemůže vybrat nic jiného, protože ti to vždycky vybere tohle. Můžeš pak vybrat nic jiného? Ne, když vybereš jinou auru, tak to vybere kamufláž. To je divný. No tak to vždycky, tak to bylo celou tohle verzi, to je zabugované. Konečně jsem odpušoval. Luckyho. Mě taky. No jo. Jdu je to teďka nerozhodně. Jo. Dám stazy strapy, konečně nějaký stun pořádnej. Já se odbrání, to není nějaký velký stack. Mě to zvýší attack rate, tyto ten bot. Co? Mě to zvýší rychlost útoku. Ten tvůj bonus, jo? Jo. Mě taky, jenom... ale škoda, že se to nedá všem upgradeovat víc, jo? Byl lepší. Se není nějaké těžké na odbránění tohle. A taky jsem aspoň trochu nahitoval budovu. Nepotřebuji ani spell. Taky jsem je aspoň trochu nahitoval. Ty to malem droplo zase? Začínáš mít lagy, jo? Jakože internetový lagy. A ty lučišník stack, taky stack lučišníků. A asi to nezvládnu. No tlaky ho ještě. Udělal na tojku na mid? Jo, musím to pušnout. Ty se ho chceš fakt bavit, že jo? Ne, musím se nafarmit na midu pořádně, na feedice. Abych měl víc peněz. Byl příklad z mýho inkamu z midu. Jo. Ne, proč moje jednotky prošly? Oni ignorují ty, co napravo Dobře, se úplně mysnuli. Ale oni se úplně mysnuli, ten modrý šel napravo, úplně k němu až. Klaky mu a moje jednotky šly doleva k tobě. A oni se prošli. Mysleť. Jo. Právě no. Já ti to. A moc tako k němu neprošlo, k tomu modrýmu, to zvládne obranit tak nic. Platí. Jak jste na tom vůbec s tím modrým? Už je toho nějaký hrdinu dokonce? Tak to ani hovno, kamaráde. Já jsem si ho tam chtěl poslat, tak nic. Máš buffy, ten taky nemá buffy, takže to je zbytečné. Tam pošlám svého hrdinu. Tak se pomaďte, já vás potom vyžeru oba dva najednou. Ale to si myslíš, no.
Mám, že díky mi budu mít víc peněz než vy a aspoň jednou budu mít víc peněz. Aspoň nějakou hru. Nějakou hru? A když mi nebo hru jsi měl víc goudu, ty jsi měl neumíš šetřit. Ne, jsem moc posel hrdně, protože vy... To ano. Ty moc neumíš těma penězma zacházet. Ty ne, to ne o to, že vy nebo ty neposláš hrdně, protože tebe nikdo neposílá nic. Já jsem musel pro hrdinu tam. To už zašikanoval toho hrdina. No já jsem ho skoro vypnul, no. Tak dobrý, tak to hrdinu posílat nebudu. To nemá význam. To možná ani toho hrdinu teda posílat nemusel, abych ho zabil. Nemusel, jako kdyby ten tvůj byl třeba na půlce, tak to mi chlisknu, ale když má první a máš tam stát, ne ani náhodou. Jo, pěkně pos. Ne, nemám zájem. Aky taky na trojku. Na mě. I pledge my loyalty. Já to nevidím! Nevidíš to. Ty do toho nemůžu mlátit? Jo, takhle. To je dobrý, nice. To je pičovina! Čili kamufláž se vyplatila. A to máš, tam má takový malý ten, jo? Já nevidím, já to, až teďka to vidím, co tam to mímičko. Takovou malou vzdálenost jako na to vidění. To bylo, mi připadalo, že lanžetka na to neviděj. Lucky skápu už. Taky skápuš. Pušuje zase, že jo, batel. Hrozný ty vole, já ho nemůžu pušnout, já ho nemůžu nic. Jen mu lucky day. Batel začíná batelkovat, no. Batelkovat. Ten mana shield je hrotněj. Já nemůžu porazit přes ten mana shield. Když pomalu bych možná to pušnu. Pokusněte ty čarodějky musí pokusnout. Je slow nějakej. Bonus armor. Nice, a vyhrál jsem. Tak jak mu to spadlo, no takhle. Pane bože, ty Arbata prostě nechce prostě odejít. To možná bude jsem poslal ještě hrdinu. Ale jak mu spadá každá hra, to je hrozný. Tam musím poslal hrdinu, to nejde. To fuck? Jo. Já mám prostě 3 jednotky, ale já je prostě nezabiju. A pak tam přijdu další a než se spawnu moji a to prostě nejde. Je prostě píšla baraxu. Prostě furt píšla baraxu pomalu. Tím stunem někam, já tě s ním otolavovat. A nevím co Lucky má s tím netem, že mu furt padá jako hra? Jo. Furt mu padá net, jenže tady v té Warcraft je ten problém, že se tě to nepřipojí zpátky jako Starcraftu, no. Ve Starcraftu by tě to třeba připojilo, ale to je ne, no. Bohužel. Tady ti to stačí, když ti to spadne prostě na chvíli, už je to odpojí. Ryb nejlepší hráč je ryb. Puš panečního hrdinom. A já jsem nechtěl utrasit 1000 za hrdinu, to je moc peněz. Takže Sauron bude mít víc. Se bojí, že nebude mít peníze. Jo. Stejně nebudeš mít, když to víš. Když fightím na midu, tak možná jo. Toho midu. Tam pošle dalšího hrdinu, ten modrý, tak tam pošle taky hrdinu. Stejně jich máš mít. Jo, to není možný. Ty máš researchu. Jo, researchu, ale tak protože mám peníze u sebe ještě. A kolik, já mám 102 000. Aha, já 1500, no.
ty máš z Fortressy víc. Já taky tím. Já užívám na maximum income teďka z Fortressy. Právě no. Jako když dominuješ na midu, tak ten income musím vyhnat z ničeho jinýho. Kapa má, gamma teda. No tady mám aspoň nějaký víc koldů no. Máš dost víc. Mám se pušovat ten progahody, je dost obtížné. A že ty máš všechny barakce na dvojce, ne? Jo, mám. No já vidíš, já mám dvě na trojce už. A taky kolik jsem koupil i všechno, takže proti Lakymu hlavně. A už jsem ji koupil taky docela dost. Kolik? Schválně. Mám 12. 12, no vidíš, mám dvakrát tolik. Mám 24 už koupených. Ještě možná je tisícovka. Mám že Lucky v bot mě nafídí aspoň trošku. Ne, žádný fídě. Mohl by. Ty tě ještě ozmlátí spíš. Bot? A ten na midu. Nebo se hradil na mě, tak tam pořádně nafídí. Radši hradil na mě. Jo, zničil jsem mu věžku aspoň. Nějaký feedek menší. Máma mu odpojuje kabel od Wi-Fi-ny. Přesně tak. Dneska mu odpojí kabel. Pak úplně nemůže hrát. Aby Mika vyhrál. No. Jako, jestli se nafidím z té báze, tak možná vyhraju. Já budu být víc peněz než Sauron. Jenom počkej, jestli promlátím toho randoma, tak se napilidžuju. A ty ho mlátíš? Ne. Dal trošku věžku jsem mu namlátil do půlky. Bohužel ještě bez pilidže. Jaký hrdina tam někdo poslal, teda tam si poslal hrdinu, jo? Já jsem poslal. Na něho nebo na mid? Na mid. Na mid? A kolikátku má? Pěničku. Dva. Ale ty jsi hezky ve středu, jo, je to to, ale ten má hodně dobrý plošňáky. A devítka ještě není tolik. A je to, fighter. Vidím, není asasin, vlastně. Navadí. Možná to byla chyba, ale... Doufám, že se nafidím. Jo, máš ho, už ho mlaď. Zap ho. Dej mu přes držku. Aj. Ještě víc. Jaký plošňáky? Kde ty jednotky vyhle na mě? No, protože tam šel hrdina. Do tebe. Můj slavnej. Nice. Nějaký free feed možná? Na tom jo asi zabiješ. No, na závěr okay. To pokus dobrý. Tak nic. Nice, aspoň nějaký feedek. Tohle nevyšlo, ale pokus dobrý. Po nějaký feed. Na mě, hovado. Taky bych chtěl zničit barakce tomu červenýmu. Bych chtěl aspoň někomu něco znít. Tak ten bot, takovej čurák. Pojebal mi zase free win. Těžko říct. Vlastně nebyl moc free win. Jako jo, no, elfové jsou silní. A jaký jsi měl vůbec bonus Lucky? Jaký jsi měl vlastně bonus? Nebo jaký máš bonus? Nějakou čtyřku měl? No, těžko říct. Já nevím, co mají elfové za bonus na čtyřku. Arcane Golema. Ten bot je Halien. Kdo je Halien? Magic pro budovy a jednotky. Jo takhle. Takže snížené damage do jednotek u magii, jo. Nebo máš ten, jak máš ty lepší spely. Teď si nejsem jistý. 8 hodina jsem něco prohrál.
spely. Takže máš jakoby další upgrade na spely, jo, v té bonus budově. Jasně, no. Ne, můj hrdina už prošel. To je škoda, jak to mohlo projít, když tam jsou dvě na trojku. Oh shit. Garitos na jedni, já doufám, že ho zmátím. Ale moc jednotek tam nemám zatím. I když... No a toho se nezmátím, on tam má celkem... Celkem silné jednotky. Ale jako dostal, pěkně dostal. Ten bot taky dostává. Už nám zničím. Tam použil ultimátku na mě. Proč ji nepoužil předtím, když ho zničil ten druhej? Jenom na mě používají ultimátky. Toto se mi osobně nelíbí. Můžeš je barák se s 600 hápkama, protože na mě použil ultimátku. Co se ti nelíbí? Jak to začíná probíhat? Jo. Co se fámíš na miru, mlátí všechny okolo sebe. Není dobrý. Já mám počtu, až chtípne tady tento, tak ho počtu na mid. Nice, už tam jde, můj Dragon Priest. To bylo ještě kalta se na mě pošle, no jasný. Nemal proč tě chcípnout. To snad přežiju. Snad přežiju, dám na čtyřku asi na něj. Zajímalo by mě, jak by se hrála hra, kdyby hrdinové byly zadarmo. Aby měli třeba trojnásobný cooldown. Těžko říct, no. Ne, strategický, tak teďka je to taky strategický, můžeš rozhodnout neudělat tam grid a radši poslat hrdinu, že jo, třeba. Jak ztratil mid? Asi ten modrej, on... Ten moduje ho, to si děláte! A ten modrej, no, jakoby... Na mě pošle Kelta se, ještě na mě dá ultimátku a na to modrýho se nechá zabít, no, jakoby dobrý, no. Geniální. Ten, který on tak sedí a jenom kouká, ale tohle to už je zase až moc koukání. Já jenom začkuji takový menší agro. Tak ještě tady pošlu jedno menší agro. To možná použiju ultimátní spell, koukám. Možná ne. Možná zbytečný. Ne, nech to. Tam byl nějaký pillager tam byl. Hodně by nemusel ani jít na mě, to by bylo skvělé, ale to asi se nepovede. Proč by nemusel? Musí jít na tebe. Třeba na ně na čtyřku na toho tady elfa. Ježiš, vyjadujem na midu. Koukám, no. Proč? Tam už nemám převahu na tom midu, koukám. Musel byl to asi taky na čtyřku. To byl jsem teďka převahu, protože já level jedna hrdinu doprava. Už tím tempo gávodu. Jsou tam teďka 3 hodinové, takže proto tam nemáš převahu. No, ale jsem vždy sedím, že jsem toho Karitos nezabil ještě. Level 1 hrdina... On je to hodně dobrý tank. Level 1 hrdina doprava, který fightí Keltose s elfama, uvidíme. On zničil úplně celého, já jsem mu... Jak to se mi nelíbí! Já jsem mu zničil jenom jednu věšku, on ho zničil celého. On získal úplně všechny goldy, kromě jedné věšky. A ne mega feednu tady teďka. Protože já jsem dominoval na midu. Takže já mám víc i tak, ale... Kdybych měl ty goldy z něho, toho bota, tak mám o mnohem víc goldů. Jsi nahoře, kurva, to zapomněl. Jo, jsem no. Velice rychle. Ještě, že mám aspoň na levelený hrdiny. O nějaká výhoda. A mid jsem taky ovládl.
Liadren už je mrtvá, koukám. Halo, ty kokote, já to agruju. Ty jednotky jsou vymaštěný nebo co? No ten Black Samurai taky skoro vtip. No konečně, zalagovali. Konečně ne úplně, to jo. Na... Mě to mohlo povést úplně. Víš, jo, ještě dole, mě to likviduje, že jsem z toho nevšiml. A dost hoši, jo, to mi na nervy, běžte pryč oba dva. No, no. Tou dobu nemám ani hitnutou jednu budovu a teďka mi spodní sklo zničí a hlavně je na půlce. Koukal jsem, no. Možná tady tento se neexpí, ten je ten pit champion. To ale na ten mid? Ne, toho moc se nezničím, i když tam mám jako 17 hrdinu. Který má dobrý plošňáky, no. To asi nepovede. Má nějaký dobrý upgrade asi nebo něco ten rogue. A už má na to vejce hlavní. Shit. Ty už tady házíš shockwave. Jo, koukám, no. To není debilý, Michal. Ne. Já jsem o tom zdaleka nejhůř z vás všech. Jo. A ty ho teďka pušuješ? Jo, pušuju, ale jako... Jako on se strašně nachvěděl z toho červenýho, no. To ho strašně moc mlátil. On zničil úplně všechny budovy, kromě jedné věžky. Jednu věžku jsem zničil já, ale bohužel. Jako ten červený prostě na mě musel použít... Musel na mě použít... To vážně! Jo. Je to tak. A teď si na mě pošle ještě von, tak já vám napíšu N, tak se pomlátím mezi sebou, to se fakt naseru, jestli to. No, těžko říct. Já to mám vzít goldy? Nevím. Je mi aspoň nějaký pilič, prosím, aspoň goldy. Asi nějaký pilič tam bude, no. No, ale použiju na mě útinu, hajzo. Jo, já jsem tam totiž taky ho teďka pušoval, takže na mě taky. Použil ultinu. A? Technicky, no myslím, že tak... Tohle to bude zajímavý agro, to bude kurva zajímavý agro. Pošlu na mít hrdinu ještě. Nevím, jestli teďka nebo mám počkat až přijdu ke mně, jako se, já si fakt nejsem jistý. Tak na to nenašel 3 mid, by se cvoknul. No, možná počkám až přijdu ke mně, oni to asi pušnou. Nenašetříš, jo? Tak teda obranit ty s normálníma hrdinama. A musíš mít... Normálníma, s jedním na dvojici, s jedním na jedničce, s jedním na osmičce. Jo, ty nemáš nějak spené hrdiny, to bude problém. Jo, to bych chtěl vidět. Ten bot je slabší než práva žen na středním východě. Jo, bot je velice slabý. Dávám jeden aram. Jo, snad. Stihneš asi. Asi hodně stihneš. Nestihnu ani dvojkovej spell, to budu muset agrovat. Pojďte. A nevím, že ten neposlal to hrdinu už teďka. A já asi počkám až přijdu ke mně, to se snad zvládnou. Pošlu toho tanka. To zabít toho na midu, pomohlo by mi to. Ty máš na mě do hrdinu ještě? Ne, on tam má tamten. Jo. Tam jakoby hezky sám, jenom na mě, takže by ho, jestli by ho ne... Tam mám taky hrdinu, ten poslal. On je sám na mojí lince, nevím, kde se tam vzal, ale mi to jedno. Jo, jasně no. A to asi zvládneš, no. Jo, ale určitě o něco přijdu. Když tak ten, jako, on je dobře nezabitelný, no, ten hlavní, takže. Jo, dobrý. Ještě nálogoval jsem ještě z midový, pojďte. No ještě ze spodu, no, to není dobrý. Já ze spodu na tebe taky chodí, no.
To je kokot, to je vyjebanec. Kochám. To je vyjebanec debilní. Ještě jde zpátky, ne, nejde zpátky. To nemůžu nějak agilovat. Ne, Sauro ne. Ne, Sauro ne. Asi ono. No to akci pro taky a užij si ho mimochodem. Uvidíme. Já nevím, jestli ten ultimátní na mě byl tvůj nejchytřejší, tak to si mohl udělat. Těžko říct. Jako samozřejmě, jedna... jako jsem čekl ten druhý zase, že jo, ale... Jedna věžka dole, druhá věžka dole. A půl to aktivovat nemůžu. Můžu, ale jenom tebe. Jo, on tě se zničí celýho, to znamená to možný. To se ti nepovedlo! To snad není možný, ne? To si můžeš ale sám mimochodem! Mě jsi zabil ty, ne on! Těžko říct. Další věžka dole. Ten asasin bolí hodně. Ten asasin mi ho až se zabije. Nesnáším asasiny. Mě asasini vždycky fokusnou baraxu a vůbec se otočí do hrdiny, ale když animáci pošlou asasina, tak hnedka do hrdiny. A se ho zabiju. A moc mu to nezbylo, no. Asi mi ho zabije taky. Sakra. Příjemnou zábavu mimochodem. No jo. Ale on tě zničil celýho zase. Ano, celýho! Nemohl si pokusnout obranu na něj a na mě se vysrát. Umřít tam mě radši. Co? Co mi daří se? No jako zatím jo, zatím se mi daří v té hře, ale uvidíme. No, já bych to úplně neřekl. Nemohl si pokusnout obranu toho modrýho, nechat se zničit ode mě? Ne, protože tebe jsem agiloval a já neměl peníze, abych tam něco dalšího poslal a ten Lexal se na to vyjebal. Vždyť. Ten Lexal se na to vyjebal a... Co jsem měl jak udělat? Tebe jsem mohl agilovat, ale on tam hodinu neměl, takže já ho agilovat nemohl. To zvládnu obránit, ale spíš se bojím té věže na midu. Jak ubráníš? A se bojím, jestli ta věž nepřijde nějaký blbý čas a nepojebe mě úplně, snad ne. Tady mám hrdiny 3 na poslání, takže to neměl být problém nějaký. A já mám vidu, když tady pošlu dinosaura. A peněz mám celkem taky zatím jakž takž dost, takže. Naštěstí ten korgal není moc navlený, takže by to mělo být asi OK. Není navlený a nechodí mu tam jednotky, co by udělal. Jo no. Se nechápu, že ještě žiju, ale dobrý. Radši pokusnu Rexera jako prvního. Ale kuhej. Mě tady pomoc. Jo, dobrý, Korgal je úplně easy ubráněnej. Akorát doufám, že ho zabiju dřív, než přijde ta věžka, aby se pěkně naagroval správně a ne. A udělal nějakou blbost. Ne? To je Baraxa. To být. On nechce, až se blbě naagruje. A to nestane. Jo, dobrý, to umřel hned dřív než to bylo kritické. Tak super. Tak já nevím, si naděje, že bych tebe ještě odrazil jednou budovou. Asi ne, no.
To asi ne. Budu dělat ještě nějaký upgrade, ještě jich mám hodně co na dělání. Ta věž to nezabije snad, ne? A víc vám mluví, víš co, co tady taába ještě napíču? Vy jste vy dva vždycky přišli úplně ve stejnou chvíli. No. A ono fakt agilovat 200 lany je docela obtížné. To jo, no. Jednu prostě v tu danou chvíli. Mě taky stává hodně často. Sauron dostal orky, nechápu, proč to neudělal jako test. Jo, a dal end na začátku za trash rasu. Jo, jo, no, přesně tak. Když dostaneš špatnou rasu, tak dáš pomočka end a vyhraješ. To bude další mapa. A ty Blood Tournament dáme. Nebude končí. Nebude končí dneska kratší stream. Jo, no, dneska jenom jedna mapa a končím. Ne, samozřejmě dáme Blood Tournament po téhle mapě. Ale dneska bude kratší stream, protože zítra stavám už asi před sedmou, protože mám sedmou školu už. To brzo. Jak to bej? Mega moc brzo. Až tam hodinu! Se zdraví, kdo vyhraje, jestli ten Rogue nebo já. Musí někdo, kdo má extrémní unluck. Někdo bude muset mít horší luck prostě. Horší štěstí. Ne, můj hrdina umřel jeden. Škoda, že Saurokové nemají plošňáky, to je jejich obrovská nevýhoda. Oni nemají skoro žádný plošňák. Vlastně žádný plošňák ne. Oni nemají vůbec žádný plošňák. Zajímavé. Ještě horší, než jsem si myslel. Saurokové nemají vůbec žádný plošňáky. To je jediný plošňák, který máme z těch Temple Guardů, kteří jsou bonus. Potom mají jenom plošný stun. To je všechno. Pokud během hodiny nedostaneš alespoň jeden sub, je to důkaz, že tě lidi nemají rádi a proto kratší stream. Přesně tak, no. Jakmile nesubují, tak je to špatný. Známka toho, že... Přesně tak, no. Jak to řekla ta typka? Když nesubuješ, tak nerespektuješ streamera. Jak to řekla ta typka jedna? Kasan. Kasan, abychom se měl v pohodě. Že ten Garetov taky chtýpne snad. Proto máš dalšího, ještě asasina. Pěšičku poslal semka. Ta si odrazí. No a ještě ultimátku použil. To je úplně v pohodě odražený. Ale kdybych mu nahitoval Baraxu, tak bych tam použil ultimátku svoji. To se asi nestane. Nezvládnu mu nahitovat Baraxu. Konce si mi do tam jde, jdou nice. Dobrý, aspoň nějaký hit tam byl. Prý asasin taky skoro umřel. To je taky v pohodě.
Bohužel tu Varaxu jsem moc nenahitoval teda. Jaký má research vůbec? Docela velký research oproti mě. Má nějak moc peněz, ne? No jo, on se strašně navklítil ze Saurona z toho červeného bota. Jak je zničil, tak to je hodně velký feat. Můžu už ten kasan umřít. Ten tank jako moc nedělá, no. Tank moc nemá damage. Nice, konečně umřel. Teď se to blbě asi nágroje, co? Teď se to asi hodně blbě nágroje. No, nágroval se to blbě, no. Bohužel tři hrdinové doleva šli. Počkej, je to poslední špatné barakce. Ne, nech to být, tu baraku, ne. On mě celkem nahitoval ty barakce. To mi nelíbí, naštěstí nemá nikdo na one shot ultimátkou. Sponče tak. Jo, on poslal věžku tady na mid. Kolik sakra má peněz, že si to může dovolit. Já mu asi snipenu. Asi mu ji snipenu. Já se nemůžu dovolit. No já to nevstřelí, sakra. No a kde je to všechny barakce? Ne, moje věžka, sakra. Zde nevšim, že ji zničí. Rychle. Takhle teď to má málo životu. Tam bohužel stále ještě. Že 50 životů potřebuji vyhýlovat. Jak teda vám čotne. I po 5 skurvených dolarů, jo no. Celkem mastěnica. Mastěnica, no.
Ale mám celkem dost peněz, actually, takže aspoň můžu upgradeovat. A snažím se tady přežít tohoto, no, toho Rogue, ale on je nějaký silnější. Prostě jemu se podařilo zničit dva hráče a prostě všichni budou ve dvou hráčům, to je hrozně moc. On má taky smite, aha. Dobrý, já jsem si, nevím proč jsem vzal ultimátku na ničem, nyní budou a nezničil mi to mid Baraxu. To by jako udělal líp, podle mě. Já mu taky jako můžu poslat midem Baraxu, midem, že jo, víš. Jako proč ne, že? Jako asi to udělám. On to udělá mě, tak já taky, že jo, proč ne, já mám dost peněz celkem. Jako dva smitey použít nemůže. Ne, proč ten želář někde semka? Ten pint? Proč nejde doleva? Když tady možná ho zabije, to je moje ultimátka, no. To možná není tak špatný. Aspoň že jde takhle dopředu, toho zabije ta ultimátka hodně rychle. Tam byl tak dlouho, že toho Kassana tam poslal znova, jo. Ten Kassan tam byl předtím a to, že tam dal znova, protože tam byl můj dlouho hrozně. Tak. Taká barák jsou opatní. Ne, kam to jde? No naagroval, jak se mu to povedlo. No, aspoň trošku hit, ještě hit. Aspoň vešky zničím, nějaký progres tam je. Já se to má cenu vůbec snipovat, to asi nezabiju, tak jako tak. No. Asi ho snipnu. Jako mám dost many, já mám stejně teďka jako on. Ten snipe bych udělal o dost dřív. Koho? Tvůj snipe, jak se snipnu toho ultimátního. Jako teďka? Nebo kdy? Když to udělal dřív, ten tvůj má o dost víc HPček. Ale jak jsem tomu udělal, ještě měl cooldown na něho asi? Jo, no, to máš na cooldownu. A to nemůžu vědět. To asi, já bych to udělal dřív, kdybych měl cooldown, no výborně Sourone. Díky. A přes cooldown to asi neudělám. Asi nepůjde. Jsem prvé přemýšlel, jestli to snipe, až mi dojde cooldown, nebo ne, jestli to vyplatí vůbec ještě. A stejně jsem to asi udělal, protože nechci, aby prostě tu věž u sebe mít. Protože já už nemůžu disk. To jsem se nevšiml, no. Trošku zaspal teďka, ale... Ale to by snad mělo dopadnout dobře ještě. Když jsem trošku zaspal. Bylo nějaký rychlý, jak se ke mně dostali. Jak moc rychle. To ještě zmiru, jo?
Ne, já nemůžu pokusnout. A já jsem pokusnout. A mě se bere jako ten barak tam. Hlavně tím spell damagem, to je nepříjemné hrozně. Extrémně nepříjemný. No běžku, on je poslal semka, jo. Like why? Why would you do this? Napadou pošu Dina teda v tom případě. Napravo pošlu dinosaura. Tak. Můžeš přestat healovat jednu jednotku. Moc, jako ten heal celkem vyvěstil, no, teďka. A z týhle barak se ho poslat nemůže, tu věž, protože tam ji teďka poslal. Tak jsem mu ji snipnul. Je stačí, když zabiju tu věž u sebe nějak. Dobrý, agroval se tam. Teda teď nemám hrdinu na midu žádného, co můžu poslat, no. To je trošku nepříjemný. Aspoň mám peníze, ale. Jediná pozitivní věc. Problém je, že já mám ty baraxy strašně nahitované. On mi každým útokem nahituje baraxy strašně moc a já mu nic neudělám. V jeho bázi. To je stejně Luckyho vina, přesně tak. Lucky nafiděl toho týpka modrýho a já už s tím nic neudělám. On mi s každým útokem nahytuje bázi a já mu nic neudělám. Jako jemu stačí ještě 14, ještě trošičku many a máš po budově. Nemám, on má smite. Co? On má smite? Jo, má smite, tak to nevím, nesledu to hodně, tak nic. Když tam teďka ten mid vůbec něco poslat. Jo, toho tanka no, co tam byl předtím. Actually divím, on šel asi z midu, se tam nagroval. A to je zajímavý, když ty hodíš opavování, to bylo jak si už ale vidím. Jo? Divný. Když on tam zase tři... A kde na to bude prachy, to není možný, ne? Upgrade, že ano. Co? Že tých dvou zadních věžkách děláš upgrade. Jo. Jo samozřejmě, takže je vidím. What the fuck? To je divný. Když ty v tom něco děláš, začíná dělat něco v hlavě. No, ono už nic nemůžu dělat. No, škoda. Ty mi, to jsme to hodně, no. Kdo to bude prachy na tolik hrdinu, co posílá? To napsal. A že mu to vychází, chápeš, že to může dovolit, to vychází mu takové riskantní tahy. V konce máš víc goldů. A použiju asi ultimátní spell. No, ale jste tam to podobně. Pabiješ jednotky, ale hrdinům se to moc nedotklo. Já budu doufat, že zdržím, zatím co moje hrdinové zabijou jeho bázi, no. On tam má úplně všechny na tom lidu. No právě. To je něco riskantní z jeho ohledu. No já vím, že možná mu to vyjde, protože noobův vždycky vychází jeho noobovské taktiky. Tak chvilku umře ten tvůj. Ta levá stanu odvazí spelem a ta pravá potrvá ještě než přijde. A kde pošlu další zase toho hrdinu? A už střílí.
nějak zničíme jenom. Starám se. Doufám, že aspoň mě zničí nic dalšího. Zabil hodinu, že tam jednoho, už jednoho poslal. Ty se ho ani nedotýkáš skoro. Právě, já nevím, jak to dělá. Abych to nazval externím štěstím. Jo, on má hrozně moc nějak peněz a někdo to bere. Já jsem slyšel moc peněz. Říkám, ty neumíš nějak... Ale jak neumím, ty to meleš. Ty špatně zacházíš s penězma. Ne, počkej, kde to berete prostě? My to nikdy nebojeme, když máš dokonce víc goldu než on. No, ale... Však no, taky, že jo? Taky, že mám peníze, že jo? Ale on má taky peníze. Tak, rozfrufruješ. Ale nerozfrufruju, to to meleš. Teď mám... No, normálně stejný upgrade jako on a mám peníze taky, ale on je má taky, když je neměl mít. Já jsem se viděl víc. A my jdu a všude. Já nevím. Teďka mám peníze taky, ale on je má taky a nemá mít. To je ten problém. Ten Dino by mohl zničit to bodovu. Tvoje hlavní na tom dobře není. Já koukám, no. To jeho je naprosto v pohodě. To má asi. Má lepší late bonus? Jaký late bonus? On má ty glyfy. Jo, on má gryfony. To není moc late bonus teda. Já jsem to třeba vůbec nevšiml, já jsem to úplně ignoroval. To není moc late bonus. To je spíš mid game. A to není tím, že má late bonus, to má tím, že má strašný štěstí. Prostě mi furt ničí barák budovy a já mu nic neudělám, že jo? Těch budov. On tam pošle spell a další spely a tohle z toho a já mu nemůžu ublížit budovám nic. Měl jsem mě nechat první sauron a přes ten věta zničit mu to barák, když se mohl. A ne tam upovat na trojku. Takže teď už ho nezabiju, no. A my ti pošle pode mě zase věž, bych řekl. Mě to pode mě to má v plánu. Buď ti pošle přímo z midový, nebo ji přiaguje z týlavý. Pohle mu ty máky, kdo zabije jenom s jedním hodinou a jednotkama. A nemůžu nic poslat napravo. Nalevo. Joj. On má ještě to dva. No, jsem prohrál, no. A já jsem nic neudělal prostě, chápeš to? On defuje proti třem hrdinům a až tam pošle věž. Já nechápu, kde to bere. On tě odmlátil. A zabil méně hrdinu než já. Koupil méně než ty. Vidíš kolik to budou zničil? On prostě zničil dvě celé váze. Jako já jsem s tím dělat jako randomáka ozmlátil úplně celýho, mě ozmlátil skoro taky. Mně jsem větší level hrdinu, mnohem víc než on, a stejně jsem ho neporazil prostě. Ani zdaleka jsem mu nic neudělal a tím jeho hrdinové prostě mě úplně drtili. A přece měli menší level než moji. Nechápu. Ty Saurokové jsou všichni trasa do lejtu, když nikdo nezničíš level 2 pušem přes mě, tak nevyhraješ. Saurokové do toho lejtu právě za stolik nejsou. Vůbec nejsou, no, oni nemají žádný plošně, ale žádný. Oni jsou v celku silní na začátku, no právě, a pak v midgameu jsou. Když nikdo nezničíš level 2 pušem přes mě, tak nevyhraješ už. Ty ho musíš zničit, říkám, tak ty 30. minutě. Jakmile se to začne tahat už na hodinu, tak Saurok začíná hodně ztrácet. Tak nevím, no. Tož rougové zase ne, oni tam mají potom hodně, a oni mají hrozně